Ahoj párci, já vás vítám u nového videa. Dneska to bude asi možná takovej teda mix, bude to, i když vlastně nebude, protože vy to ještě nevíte, ale k tomu se dostanu někde jindy, teď jsem to úplně zblbnul. No už to tam nechám, nebudu to stříhat. No každopádně dneska se budeme věnovat zase tady pasatu, neboli Prasat Project. Budeme teda měnit olej. Protože jsem dostal už zásilku, tady já si to tady stopnu, protože by mi to mohlo hodit strajka, že jo. Ale dostal jsem teda tady od jaknaauto.cz filtry a od Miller's Oils takovouhle nadílku před Vánocema, viď? Olej a nějaký přípravky takovýhle. Ještě zatím to teda nemám zkoušený, jestli to funguje, protože včera jsem to projedával plnou a ještě jsem toho moc nenajezdil, takže uvidíme. No měl by to prý pročistit i vstřikovače a takhle, tak určitě dobrá věc. Tady to je výplach do starého oleje, že by to měl pročistit motor. Nevím, jestli to tam budu dát, protože ten motor funguje jako velice dobře, takže to možná tam dávat ani nebudu. Ale budu tam dávat tady tenhle ten nový olej, filtry, tady máme olejovej, tady máme vzduchovej. Každopádně teda děkuju Miller's Oils a jaknaauto.cz za nadílku, mám toho víc teda, co se týče i čisticích prostředků, protože tohle to prostě potřebuje vyčistit, že jo, celý. Takže je to tak, furt je to tak, jak jsem to přivez, zatím jsem se do toho nedostal. Ale další věc, co jsem teda stihl, co jsem nenatáčel, tak je zatmavení oken. To jsem byl zase včera za klukama v BB Company, který mi to takhle krásně zatemnili celý kolem dokola. Vypadá to teda o dost víc luxusnější to auto, nevím. Dají se prostě na to kola jiný, okna se zatemněj. A je to velká paráda, jako to auto hnedka vypadá opravdu jinak. Ještě jsme dávali teda na světla průhlednou folii, aby to bylo chráněný. Ty světla teda budu potom stejně do budoucna jako upravovat ještě, takže to je zatím prozatímní jako řešení. Teďko se teda pustíme do výměny oleje, kterou každý určitě tady na tom kanále ví, jak se dělá, takže nevím, jestli se tomu budu věnovat úplně detailněš, ale tady u toho to není taky nic moc těžkýho. Olejový filtr je teda oproti jedna nevíce tady dole. Když se kouknem tady, ono to asi moc stejně nejde vidět. No, výpušťák tamhle, takže ono jako, víš jak no, tak se pod tím jdu zase válet. Jinak nevím, jestli jsem to říkal, motor jsem krásně vyčistil, už to vypadá jako moje auto, no a žádná špína, viď. Takže pustíme se do toho, nebudem tady kecat. Takže olej máme vyměněný, bylo to vcelku jako jednoduchý. Nejhorší teda bylo povolit zase filtr, protože ten jsem i promáš, protože ten asi další dobu nebyl měněný, mi přijde. Je takový orezlej. Nevím, kdy tam byla dělána naposledy výměna oleje, fakt netuším, ale podle toho filtru to nevypadá moc, jako že by to bylo třeba minulý rok, tak jako jsem zvyklý to měnit třeba já. Ale když to je takový typ jako pro vás, jo? Já jsem to teda nakonec povolil tadyhle s tím povolovákem, tadyhle s tím. Měl jsem tenhle ještě tady, tím to jako nešlo a když by vám to nešlo už vůbec, tak je dobrý si dát třeba kus šmirglu, obalit to okolo toho a ono se to tam líp jako chytí, jo. Teďko teda jsem si sundal ty kryty, protože mi to tady trošičku jako ukáplo, tak nemám rád, když to tady je oblitý, že jo, celý, tak jsem to utřel a snad to nepotoče dolů, no tady už nemá jako co, nic moc toho tady teda nebylo, ale pro jistotu je lepší to sundat, že ho vyčistit tadyhle ten kroužek, ten, co to chytá, jakoby tady, co má být. Takže ať to není oblitý celý, to úplně nesnáším vždycky na těch autech. No a tohle máme hotový,
No a pustíme se teda asi do zima. Jo, a ještě ten filtr vlastně musím vyměnit. Takže vzduchový filtr vyměníme ještě. OK, takže motorově by to auto mělo být jako připravený, ready, hotový, jsou tam dělaný rozvody, olej, filtry, všechny, vlastně ještě palivový filtr musím vyměnit. Takže teďko ještě doplním vlastně tu tady kapalinu, protože to je na minimum. Jak se to vzdušnilo celý, zase jak se měnily ty rozvody. Termostat se vyměnil, protože tady je tady pod rozvodama. Takže to se dělá rovnou s těma rozvodama, protože k tomu se dostává potom to jako nikdo nechce, že jo? Musím dávat celý rozvody. A no a motoricky se zdá, že to je teda hotový. Teďka už teda stačí ladit jenom jako vizuální stav nějak, takže se pustíme do toho a budu dělat ty disky, teďko ty zimáky. Tak je nalakuju a tohle z toho. Protože to chci mít hezký, že jo, takže jak říká Láďa Sinaj, hezu, takže chci to mít hodně, hodně hezu. Takže já jsem se teda pustil pomalu do těch kol, nebo do těch disků, obrousil jsem si to prostě na hrubo, jenom ty, jako co tady byly ty nerovnosti, teďko to vemu pod vodou. Nemá asi smysl to znova, protože už tady na tom kanále je to po několikátý, co jako dělám disky, takže kdo bude chtít, tak to určitě najde na mojem kanále. Protože těch videí, já nevím, jestli jsou snad tři, jak naleštěný, tak nalakovaný přesně i tady z ty disky, který už jsem měl na tom předchozím autě, takže myslím si, že nemá cenu to nějak podrobně jako vysvětlovat. Takže jenom nahrubo prostě jsem to zbrousil tadyhle s tím, nejdřív hrubým úplně tím šmirglem, potom úplně jemným. Abych měl co nejméně práce jako ručně, protože tady do toho musíte zajet ručně, že jo, tamhle pod vodou těma šmirglama s mistovkou to udělám. A kašla to, stejně jsou to zimáky, takže nemá cenu to nějak jako řešit, si myslím. No potom teda jsem si koupil normálně spray na disky takovejhle. Takže tím to udělám, plus si ještě nechám tady namíchat vlastně lak do spreje s tužidlem, takže to vemu i bezbarvým lakem s tužidlem, aby to nějakou dobu aspoň vydrželo, takže přece jenom ta zima, když tam dáte normální lak, může se stát, že třeba půjde pes okolo, vohčeje vám to a on vám sleze, protože to jsou, jejich canky jsou agresivní a prostě to vyžere tu barvu jako ten bezbarvej lak, takže je lepší tam mít tužidlo. Protože jak jsem to měl s tužidlem, tak tomu se nic nestalo. Takže doporučuji dávat lak s tužidlem, když to budete dávat, dělat teda ty disky. No, toť asi všechno, teďku to asi přepnu zase na GoPro, nechám tam timelapse, viď, a bude to. Disky teda mám nalakovaný. Mám to teda dvě vrstvy barvy. Prostě jako zimáky dobrý. A zítra teda si nechám namíchat bezbarvej lak s tužidlem. Jak jsem říkal, je potřeba tužidlo. Tak to poleju ještě bezbarvým lakem, dvě vrstvy. A je to hotový. Šmitec. Tak opět jsem to zase nenatočil, ale nepřišlo mi to ani zajímavý, protože by se to opakovalo, to jak jsem to lakoval, to už můžete vidět, jak jsem zmiňoval v dalších videích, které vám samozřejmě hodím dolů, takže se tím můžete proklikat. A nechce se mi to jako už dělat znova, furt dokola, protože
asi by se vám to ani nelíbilo, takže kdo by měl zájem, kdo je tady novej, tak odkazy budou dole v popisku videa. Vypadá to takhle teda, chce to teda rozleštit, je tady nějaký prach, takže vemu 800, možná 1000, spíš 1000, šmirgl, potom to dám 2000, 2,5, pod vodou krásně a rozleštím to. Na čem záleží teda, co já dělám, tak rozlešťuju hodně tadyhle to, protože tam se usazuje ten prach z těch brzd, že jo, a ono se tam pak zažírá a tím, jak je to hrubý, tak tím více to tam drží. Takže k tomu tady mám takovýhle nástavce do aku, vrtačky, takže těma to udělám a normálně pastou leštící, mám to z Číny, tohle z toho, prostě ze stránky, když tak vám to tam taky na linku, stálo to pár korun, takže rozhodně jako super věc určitě. Potom jsem tady měl ještě ty malý kotoučky někde, to nevím kde, a ty zase použiju potom tady na leštění tadyhle z těch ploch už jenom, takže to potom až to budu dělat, tak to tady někde mám, nevím vůbec kde. Tady. Takže tadyhle z ty kotoučky taky z Číny za pár korun, když tak jestli to najdu, tak vám to tam odlinkuju, je to vlastně všechno. Tohle z toho, protože na ty kola jako nemá cenu prostě zase kupovat takovýhle prostě drahý kotouče, nemá to prostě cenu jako podle mě. Takže na kola dobrý tohle z toho. A teďko se pustíme do toho brousení pod vodou a do leštění. Ještě pasty, ty vám taky hodím dolů, já teda tady mám pár takovýchhle, který tady ta jakože no name vypadá, ale není. Je to od Meguiar's. Pak tady mám tohle z toho, taky vám to odlinkuju dolů. Co tady mám na leštění, takže tadyhle z toho třeba používám. No, je to hodně, všechno vám to na linku dolů samozřejmě, takže si můžete kouknout, protože jsem si říkal, že zase je dobrý, mám to tam linku a když to tady ukazuju, protože občas jsem na to zapomněl, takže bych to chtěl dohnat. Tak teď se pustíme do práce. Už mám teda hotovo, ještě potom vlastně rozleštění, tak jsem tam dával vosk na zimu. Myslím si, že by se to mělo dělat na ty disky, když jsou takhle nově ošetřený. Vypadá to takhle, myslím si, že na zimák je hodně dobrý. Všechny teda věci, co jsem použil, vám dám dolů pod video. A to je vše, pokračujeme teda dál. Teďko to teda akorát namazuju na nový gumy. A bude hotovo. Tak, my tady máme asi o 3 dny později, než jsem dělal video a poslední, a teďko jsme se pustili teda tady s Miloušem do Vejfuku tady na Passatu. Takže to jsme tady řešili, udělali jsme si jako nějaký takový vzor nejdřív, jsme to oměřili, že jo, a to. Pak jsem našel doma takovýhle mustr ještě. Takže tady to je úplně totožný Vejfuk, co je vlastně tady z modelu.
A jenom abych vám vysvětlil, co budeme teda zkoušet teď. Takže budeme zkoušet to, že to fikneme přímo někde tady. Nebo ne, kecám, počkat. Jo, my to fikneme tady přímo někde. A tady to jsme si dodělali, respektive Milo už to dodělal. Nevím, jestli budeme dávat pryč ten rezonátor tady. To zatím vyzkoušíme bez toho. Nebudu dávat neres nebo tohle, prostě na zkoušku jsme vzali takhle, já vám ukážu, to už tady máme připravený. Tady vás seznámím, Miloušem. Takže máme tady, připravujeme prostě obyč, jakoby tu trubku. Takhle jakoby asi nikdo bude tady jako říkat, že to je jako špatně navohejbaný určitě, jako jsou ty, co si o tom myslíš, ty vole? To 100% najde no. Takže to, my to jenom prostě zatím zkoušíme, prostě jak to bude znít a tak, samozřejmě to železo zní jinak než nerez, jo, co si budeme povídat, pak záleží na té tloušce, zatím jsme vymysleli tohle, že to prostě zkusíme, jak to bude znít, jak ne. A vůbec nevím, co o tom mám teda očekávat. Už jsem koukal na nějaký nebo videa na YouTube a vůbec jsem z toho nebyl moudrej, takže je to pokus omyl. Takže takováhle nádhera tam zatím teda bude, je to pod autem, nejde to vidět, takže mě to úplně netrápí. A je to prostě zatím jenom na zkoušku. Potom teda, jak jsem říkal, by se zkusil dát pryč ten rezonátor a uvidíme, no. Takže pomalu se do toho pustíme teda. Tak, ukážeme si to teda tady pod autem ještě. Už byl dobrý nápad. My to budeme fikat tady. Takže, abyste to viděli. Vlastně tadyhle to vyrušíme celý ten tlumič zadní. Oba dva, teda oni jsou na obě dvě strany, protože je to čtyřkolka, že jo. A řízneme to teda tady, takže pomalu se do toho pustíme a snad to bude dobrý, no. Tak hoši, teďko tady máme dilema, ono to, jako teďko, co jsem se to přehrával v té kameře, tak tam to nejde zdaleka tak slyšet jako tady. Řešíme tady teda problém takovej, že prostě takhle bez toho to zní hodně jako dobře, že se mi to líbí, to jsme se shodli, že je to hezký zvuk, takhle by se nám to líbilo, ale jakmile tam nasadíme tohle, tak prostě tu holou trubku až do zádu, tak je to jináčí zvuk, je víc utlumenější, takže jako já s tím teda zkušenosti nemám, ale nevím, jestli to rozbíjejí ty faldy tady, nebo jak je to navohejbaný, a nebo jestli to je prostě tím ohybem jako takovým, že to nedělá ten zvuk, jaký by to dělat mělo, jaký by se mi líbil, takhle bez toho, jako když je to čistě jenom sem. Takže to byste nám mohli dát vědět teda, jestli tomu někdo holdujete, co tady děláme za chybu. Jako určitě chyba je tohle z toho, jako to si myslím já, jako to by mělo být hezčí, ale to jako na krásu jako nehraje, hrajeme na to, aby to mělo ten zvuk, jaký chci. Takže jestli tam dát tlustší jakoby tu rouru, nebo vyloženě dát třeba ten nerez, že by to třeba dělalo nějaký jiný zvuk, což si myslím, že by taky určitě dělalo jiný zvuk, kdyby to byla nerezová trubka. A no každopádně budu teda rád, když nám dáte vědět, jako, aby jsme to podle toho doladili, protože vlastně vy to nejspíš uvidíte teda zítra, když já tady to natáčím, takže by to bylo i aktuální asi. A nevím, jak to uděláme, no, teda tady. Takže já bych žádal tadyhle ten zvuk bez toho, jak je to takhle, no, ale nevíme si rady, nevíme prostě. Takže párečci, po pár hodinách máme teda konečně hotovo.
Dali jsme to na místo, byla to takhle. Štvali jsme se teda s tím, aby se to vůbec jako vystředili tady. Teďko jsme tady přišli na jednu závadu takovou, že tady nám to jde do toho ramena trošičku. Tady jo. Ale to si myslím, že bude dobrý, takže asi se to trošku ozve někdy, ale uvidíme co a jak, protože jsme už jako to zrali jít spát a ještě rýmičku, že jo. Takže už to tady balíme, myslím si, že dobrý výsledek, ještě si ukážeme teda, jak to zní, co jsme teda vymysleli. Takže za nás teda asi ve finále jako splněno, takže asi nepotřebujeme jako radu, nebo klidně nám to napište, jako my se rádi jako přiučíme, ale ten zvuk teďko, co teda byl, co jste mohli slyšet, já nevím, jestli to půjde slyšet jako na té kameře takhle dobře, ale mně se to teda líbí, je to trošku víc hlasitější, než jsem si představoval, že to asi bude, ale jako já jsem spokojený, takže uvidíme, jak dlouho mě to bude bavit. No a teďko tady končíme, opravdu už 12 hodin nebo kolik. Bude jedna. Bude jedna dokonce, no, takže jsme si tady dali trošku šichtičku, ale stálo to asi za to si myslím, takže teďko to tady vyzkoušíme na silnici, no uvidíme, jak to půjde, no. Takže sledujte mě na Instagramu, na Facebooku, všichni to znáte určitě moc dobře a já se na vás těším příští týden. Takže mějte se hezky, ahoj.